Budeš to a já se mi pak večer rozváží. Ne, to tak není, vole, koukám na to svýho. O bože, jak to bude nějaký sama. Normálně, kirýnské, jasný, že jo, taky normálně konečně. No je to pravda. Ale ty hezky jenom bude. Ona nedává, že si koupit pivu navíc, ale pak jde u 300 korun, že si chci koupit nějaký malý maňásky na Vánoce, vole, nebo něco takového, vole. Čo, Paťo? Jedno chcete lupšit, je trošku. Vole, jak tu fotku, že jsi na tom Jarkáši, vole, nemusím si dát, vole. Jsem došel, že jako jsem...
přišel jenom na prášku, takhle dopoledne do čtvrtek. A byl to celý den, jako. Takže jsem nešel. Tak pojďte, pane Ule. Ule. Co jde? Tak na to. Kde jsme? A já jsem spočil tady. To byl takový můj červen, ty vole. Já ho znám. Ne, my spolu jedeme na kole, víš? Vy jste spolu jeli na Česka, no? Ne. Já tady mám auto za bytka, já dneska žiju. To mě nevzal sankem. Víš, já jsem tady přijdu. No, no, kdyby jsem si jel v půl osmí, ne? No, já jsem byl tady. No, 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 ale tady na to koukám, ty vole. To jsem jedeš to, Tady je skoro každý skupřerky! Ne, on už odpadá i pomalu, vole! Ne, už je od dva víc! Joj! Ty vole, ne, ne se! No, to je to, ne, se prostě vlomno. Ne, máš, to nemám já, vole. Ale je tady ten jiný. Robíme! Jde, prosím, tu trošku! Ale truska tady je? Někde je po těch věc, no jestli ne. Teď jsem jí zvedal. Tak jestli někdo od něho. Není tady. Já se to... Máma je, dobrý. A jde na tom všechno? Ale necháme ho přijít, co dělší do počítu. Jde na tom prvě, koukni se, jestli tam nestáhnou kely. Jo? Jo, protože auto tam nestáhnou.
koupí si tam o pána už. Nic! Já dám ještě. No to máš ten mě ty vole od ty doby vole, ten je úplně jiný. Od ty doby, co je dobře vyskákaný, tak hraje po půl životu. A já bych se stále, já bych to nekoupil. Dobrý stav.
koupit, jo? Tak to. Já jsem celý den, vole. Můžem to hrát? No to nevím. Je na věc. Celý den kam tam takhle, vole, se. Vyplejtáš to, takže, vole, děláš ty dřepy, do toho, vole, tíčej na záda, a já, vole, si můžu ne, vole. Anička, vole, tak pohodit se, jo? Já bych